Je! A to daj! To bude kotaj! Ještě jak 4, hej! Kurva, píto! Ne, to je pustí na ten papír. Ty už nemáš toho Siemence? Ale na Siemensu je pan software. Už po druhý, vole. Jednou mi ho tam nahráš za 2 kila, ty už na to sedu. To šel ven? Kajo, kdo to šel ven? Karle! Brácha. Použák, jo? No. To se vystáš, to pije, všechno, no jo. Kolik je tam? Nazdar Teres, jak se máš? Jak se líbí nové škole, co? Karel! Vlastně ne, dobře. Zase jde špatně. Kolik mandlů? Ale máš sekl set o 9 minut, ale jak šli. Harvey, čas, vole. Čas, vole. Čas je krutej, jo? Čas je krutej. Kurva krutej. 21:02. Tak to já nevím. Tak to já vím, no. Jeď, vole. Jeď, vole. Jak to budeme vytvářet? To je hustý. Já si dám gin, vole. Karle, vydeluj. Karle, tady, Karle. No, je. Jeď. Já to mám s tebou. Karle, dělej! Karel, vole, to čí je. Ty jsi to ze mě zkoušet, ale já si pěklo tě prožedím. Je to furt? Ty jeď! To by se večeří. Velis! To je dobrý, to je už. Tohle bych se měl dělat každý víkend, ty vole. Oslavenec Tomáš Urbančík. Urda! Urda navždy, Urda zůstane, jo. Ať